Ahoj, já vás vítám po dlouhé době u další Book Challenge. Dlouho tady Book Challenge nebyla, protože jsem knížky podváděla se stěhováním a s nábytkem. Ale konečně se mi podařilo dočíst tuhletu knížku, kterou jsem si pořídila docela v nedávné době. A to je Toxický squat. Musím říct, že po dlouhé době jsem měla zase chuť na nějakou feťáckou záležitost. Ono to zní docela divně. A tak jako divně a morbidně možná někdo by i řekl, ale opravdu čas od času si moc ráda přečtu nějakou knížku právě s touhletou jako drogovou tématikou. Já musím říct, že jsem milovník My děti ze stanice Zoo, ať už je to knížka nebo film, který jsem viděla několikrát, protože prostě tahleta tématika se mi líbí, je mi nějakým způsobem jako témat jako blízká, nebo to zní asi blbě blízká, ale prostě mě to baví. Baví mě na to koukat do tajů tady tohletoho světa, který je pro mě trošku tak jako nepochopitelný, s tím, že lidi vědí, co ty věci dokážou, ale stejně do toho jdou. Což je pro mě trošku jako nepochopitelný, ale OK. Takže po tady těch knížkách jako Memento nebo My děti ze stanice Zoo jsem právě u Dobrovského narazila na Toxický squat, který je od Hany Kaurové. A evidentně, co jsem tak zjistila, tak je to jako docela novotina. A s radostí, když jsem to tam viděla a přečetla si tak nějak jako info, o čem by to tak mohlo být, jsem po ní čapla. Příběh tak jako v My děti ze stanice Zoo vypráví mladá dívka, která ač nemá špatnou rodinu, tak z nějakého způsobu z nudy s kamarádama teda vstoupí právě do tady toho drogového světa. V tu chvíli, kdy ona začíná vyprávět vlastně ten příběh, tak se nachází v takový nějaký zvláštní léčebně, která je svým způsobem i squatem, kde je spoustu lidí právě drogově závislých, kde ona vlastně popisuje i to, jak prostě mají ty zhnisané rány, jak prostě ráno vypadá, jaký to tam po ránu je v tom squatu a podobně, prostě jak si hlídá každý tu svoji madraci a nevím co všecko, jak ten squat vlastně vypadá a tak, ale není to jako klasický squat, který by byl bez nějaký hlavní jako osoby, ale právě ten squat hlídá parta určitých lidí, který to mají asi evidentně na starost a dávají i pozor na to, aby jako ty lidi, kteří tam jsou, nějak dlouho neodcházeli, aby se vraceli včas domů nebo na tady to dané místo a podobně. A ta hlavní hrdinka Jablko, oni nemají klasické jména, ale říkají si přezdívkama, má nejlepšího kamaráda a takovou svoji velkou lásku, což je Žora. Což je kluk, který už ale jako jede dávno na tvrdých druhách na heráku a ona s ním přátelí, chodí s ním ven a často mají problémy právě kvůli tomu, že se nevrací. A jednou se i stane to, že ten Žora se prostě nevrátí a ona vlastně z toho skvotu je taky vyhozená. Takže se prostě najednou vyskytuje na ulici a není v takovém jako bezpečí toho skvotu. Bohužel se stane to nejhorší, že ona vlastně najde Žoru a na nějakém jednom záchodě, kde oni vždycky chodí na třetí záchod zprava. A on tam vlastně umírá, kde on si dává jako poslední dávku a umírá a nechává jí i dopis, kde jí jako vysvětluje, co má se svým životem udělat, aby nedopadla jako on. A celý ten příběh je vlastně dělaný tímhle tím způsobem. Tam je zvláštní na tom i to, že vlastně ona se i vrátí domů, kde má vlastně mladší ségru, se kterou tak nějak jako furt bojujou a snaží se ta ségra hlavně jako těch drog zbavit, ale ona se tam jako vždycky za nějakou dobu vrátí, což je taky zvláštní, že vlastně je možnost, že ona se tam může jako vrátit, což nebejvá samozřejmě, protože většinou ty rodiny jako ukončí nějaký styk s těma lidma, který jsou závislí a často jim přináší dost problémů domů. Takže ona se tam i takhle vrací. No takže celý ten jako příběh je hlavně o tom jejím a jako myšlení a celkovém jako pojetí toho, proč ona ty drogy bere a že si přijde neviditelná, že ji ty lidi vlastně nevidějí, že ji nevnímají už jenom kvůli tomu, že vlastně je někdo úplně jiný, že vypadá tak, jak vypadá, ale ona si furt jako drží toho, že nechce brát tvrdý drogy, že nechce přijít na ten heroin a stejně se tak samozřejmě stane. A ona si prostě do té žíly tu první dávku dá.
A to, jak to dopadne, vám samozřejmě nepovím. Ale pokud vás tady ta tématika zajímá a rádi čtete takovýhle knížky, tyhle ty příběhy právě z tohoto podsvětí drogovýho, tak si myslím, že vás to mohlo docela vzít, protože tam jsou taky ty zajímavé věci, že drogově závislý, nebo ten, kdo už bere, pozná automaticky svého dealera, pozná toho člověka, který je schopný jim tu drogu dodat. A naopak, že mezi tím je takový jako soulad těch lidí, který berou a který jim prodávají ty drogy. Což jsou taky ty věci, které jsou pro člověka, který tohleto nikdy nezažil, prostě taky nepochopitelný. Protože já si kolikrát říkám, že ani nevím, jak bych měla nějakou drogu takhle někde ve městě sehnat a jiný lidi vám řeknou, že to není nic těžkého, že zrovna třeba u nás ve městě někde na Míráku jsou taky ty zákoutí, kde se ženete jako cokoliv, což nějak jako nechápu, asi člověk nemá to pravý oko na to, aby něco takového jako zjistil. Naštěstí. Takže opravdu můžu vám to doporučit, je to čtivý, je to dobře napsaný, jsou tam detailně popsané některé ty dané jako věci, které jsou pro někoho nechutný, pro někoho zase úplně jako šílený, nepochopitelný, ale zajímavý samozřejmě. Takže pokud to máte rádi, tak Toxický squad si myslím, že bude právě knížka pro vás. Není to žádná jako světová literatura, ale myslím si, že jako proložit tohleto nějakým jiným vaším běžným čtením je fajn jednou za čas něco takového si přečíst, protože jak říkám, já jednou za čas opravdu ráda nějakou takovouhle knížku přečtu a jako jsou my děti ze stanice Zoo, který si občas ráda pouštím jako film, pro někoho třeba nepochopitelný, ale pro mě fakt jako oblíbená věc, tak jednou za čas si i ráda přečtu tenhle ten typ knížky. Tak já doufám, že vás knížka zaujala, že Toxický squad je třeba knížka, po který jednou za čas někde jako šmátnete, určitě na ní mrkněte, pokud to máte rádi. No a já doufám, že teďka se jakoby ta hranice nebo ta pravidelnost, co se týče knížek, zlepší, protože jak říkám, teď opravdu jako nebyl čas ani síla, abych si večer lehla s knížkou. Ale snažila jsem se aspoň tuhle přečíst, abych vám o ní mohla konečně říct. A doufám, že určitě čtete stále i vy, protože vždycky jste psali spoustu různých typů na nějaký knížky, takže opět budu moc ráda, pokud mi napíšete něco takového. A nebo pokud jste četli nějakou jinou knížku, než třeba byla Memento, nebo A my děti ze stanice Zoo, nebo právě Toxický squad, o nějaký tyhle drogový tématice, tak budu moc ráda za nějaký takovýhle tip, nebo něco podobného z takového podsvětí, protože, jak říkám, jednou za čas si to moc ráda přečtu. Takže doufám, že se vám tato bůčenče líbila, jestli určitě ten like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte. A my se brzo, doufám, uvidíme u dalšího knižního videa. Mějte se krásně, ahoj.